Vážení občané, soudružky a soudruzi, sestry a bratři. Vzpomínáme dnes desetiletého výročí slovenského národního povstání. Tímto povstáním vyvrcholil boj slovenského lidu proti hitlerovskému fašismu a jejich tisovsko-tukovským pomahačům. Slovenský lid jasně dokázal, že nechce mít a nemá nic společného se zradou slovenské buržoazie, která proměnila území Slovenska v loutkový stát nacistických agresorů. Slovenský lid dokázal, že stojí pevně v táboře protifašistického boje, že zachovává věrnost ideám demokracie a pokroku. Slovenské národní povstání je toho důkazem. Hrdinný boj sovětského lidu ve velké vlastenecké válce sledoval slovenský lid s neutuchujícím zájmem a sympatiemi. Marně se jej snažili reakční hlinkovské vládnoucí kruhy zdezorientovat. Marně byla vedená lživá propaganda proti Sovětskému svazu. Marně bylo organizováno vysílání delegací do Němci okupovaných sovětských území, aby potvrzovali domnělé zločiny jako Katyn a podobně, které o Sovětech šířila lživá Goebbelsovská propaganda. Slovenský lid nevěřil hitlerovcům, nevěřil buržoázní reakci, ani prodejným zrádcům a kolaborantům. Věřil Sovětskému svazu, v němž vždy viděl svého přítele a spojence. Věřil komunistické straně Československa, která v dobách první republiky byla neúnavnou organizátorkou jeho bojů proti bezohlednému vykořisťování. Nezapomněl, že to byla komunistická strana, která stála v popředí jeho těžkého zápasu proti dravému kapitalistickému vykořisťování v době konjunktury a o právo na práci v době těžké hospodářské krize. Nezapomněl, že to byla komunistická strana, která se stavěla proti zavírání závodů na Slovensku. Protestovala proti bezohledné kolonizační politice českých kapitalistů, jejímž jediným cílem bylo bezohledné drancování Slovenska. Pracující lid nezapomněl na Krompachy, nezapomněl na Slavošovce, nezapomněl ani na velké boje a stávky slovenského zemědělského dělnictva, které v době první republiky vedl proti vykořisťovatelské politice velkoagrárních magnátů, kteří hladovými mzdami zbídačovali slovenský pracující lid. Nezapomněl, že v čele všech těchto bojů a zápasů za jeho právo na život stála vždy komunistická strana Československa. Proto i při slovenském národním povstání, kdy se zbraní v ruce povstal proti hitlerovským okupantům, aby se připojil k velikému, obdivuhodnému a hrdinému zápasu sovětského lidu proti reakci, svěřil se vedení komunistické strany. Nemohlo ani tomu být jinak. Komunistická strana Československa, řídíce ve své práci zásadami učení Marxe, Engelse, Lenina a Stalina, vždy hlásala a bojovala za uskutečnění odstranění vykořisťování člověka člověkem. Bojovala za svržení buržoázního kapitalistického řádu. Hlásala dobytí moci
dělnickou třídou v úzkém spojení s pracujícími rolníky i pracující inteligencí. Byla to komunistická strana, která neúprosně odhalovala lidu nepřátelskou politiku české i slovenské buržoazie. Hlásala program hospodářského rozvoje Slovenska jako cesty k odstranění hladu a bídy slovenského lidu. Hlásala nutnost boje proti šovinistickému nacionalismu, který v zájmu zotročování pracujících snažil se rozdvojovat a znepřátelovat český a slovenský lid. Hlásala nutnost upevnění upřímného bratrského svazku mezi českým a slovenským národem. Komunistická strana jediná nezradila národ v osudných chvílích roku 1938. Vedla dále v nejtěžších podmínkách a za těžkých obětí boj proti hitlerovským fašistům a jejich českým i slovenským přisluhovačům. Soustřeďovala kolem sebe všechny poctivé a zdravé síly národa, povzbuzujíc je v jejich nenávistném odporu proti cizáckému nepříteli. Slovenské národní povstání zůstane navždy významnou historickou kapitolou v dějinách slovenského i českého národa, v dějinách naší lidově demokratické Československé republiky. Slovenským národním povstáním začalo se nové údobí boje za národní samostatnost a za svobodu naší vlasti. Toto povstání mělo i veliký mezinárodní význam. Slovenský národ zařadil se jim do světového tábora pokroku a odpůrců reakce. Zařadil se mezi národy bojující proti hitlerovskému fašismu a spojil se tak s ostatními protifašistickými silami Evropy a světa. Svým povstáním však především přihlásil se slovenský národ jednoznačně k přátelství a spojenectví se Sovětským svazem. V tomto spojenectví právem viděl jedinou záruku osvobození a možnosti budování nové, lepší, spravedlivější a šťastnější budoucnosti slovenského i českého lidu. Ozbrojený odpor proti fašistickým vetřelcům byl skutečným národním povstáním, podporovaným aktivně širokými masami slovenského lidu. Povstání mělo veliký význam i pro boj českého lidu, neboť jej posilovalo v organizování dalšího aktivního odporu proti hitlerovským vetřelcům. Československá buržoazie měla ovšem jiné plány. S obavami sledovala národně osvobozenecký boj českého a slovenského lidu. Snažila se zneužívat jej pro své vlastní třídní cíle. Tak jako vždy v historii, tak i v tomto případě počítala s tím, že z obětí a krve lidu bude moci i do budoucna zachovat a upevnit své kapitalistické panství. Proto se snažila podlamovat vedení aktivního odzbrojeného boje proti fašistům.
Snažila se bránit zakládání národních výborů, které se za povstání tvořily, a popírat jejich významnou a důležitou úlohu. Snažila se zmenšovat a zakrývat význam úlohy Sovětského svazu v boji proti fašismu. Pokoušela se oživovat a zanášet do hnutí odporu buržoázně nacionalistické tendence a oslabovat tak neustále sílící jednotu českého i slovenského národa. Zklamala se však ve svých výpočtech. Historii nelze otočit nazpět. Komunistická strana, stojící v čele národně osvobozacího boje, čerpala poučení i sílu z pokrokové i historické úlohy Sovětského svazu, této první země socialismu. Neotřesená víra komunistické strany a dělnické třídy v konečné vítězství Sovětského svazu ve velké vlastenecké válce, to byl morálně politický fond, ze kterého vyrostl a na základě kterého mohutněl odboj českého a slovenského lidu. Tisíce hrdinných bojovníků, příslušníků sovětské armády, příslušníků československé armády, sovětských, slovenských, českých i druhých partizánů položilo své životy v boji za svobodu. Všichni tito známí i neznámí hrdinové, jejichž památka zůstane navždy zachována v srdcích a myslích všeho našeho lidu, padli proto, že chtěli šťastný a radostný život ve svobodné vlasti. Je proto naší svatou povinností, abychom uskutečnili tento odkaz hrdinů slovenského národního povstání. Slovenské národní povstání nebylo marným a zbytečným činem. Na nás je dokázat, že oběti v něm přinesené nebyly přineseny nadarmo. I když povstání bylo dočasně potlačeno, zažehlo požár, který přispěl k porážce nepřítele, přispěl k vítězství a k svobodě. Ve světle těchto skutečností tím ostřeji vystupuje do popředí zločinnost záměrů dnešní zrádné emigrace. Tito odrodilci v žoldu amerických imperialistů zrazují znovu slovenský lid a jeho těžké boje za svobodu. Hlásají politiku nové imperialistické války za účasti západoněmecké žoldácké armády. Každý poctivý, upřímně smýšlející občan naší republiky musí odsoudit tyto zločinné plány a nenávidět ty, kteří by chtěli znovu v našich zemích rozsévat válečné hrůzy. Stojíme pevně za svým osvoboditelem, přítelem a spojencem, velikým Sovětským svazem. Všichni se upřímně radujeme z toho, že jeho důsledná mírová politika nabývá stále většího ohlasu a že světový tábor míru jím vedený je stále den ode dne silnější. Výsledky ženevské konference, kde se podařilo uzavřít příměří v Indočíně a odvrátit tak bezprostřední nebezpečí
rozšíření válečného požáru na Dálném východě, jak o to usilovali a ještě dnes usilují američtí imperialisté, je novým vítězstvím mírového tábora. Vítáme a podporujeme návrhy Sovětského svazu na vytvoření systému kolektivní bezpečnosti v Evropě. Jejichž uskutečnění bylo by zárukou možnosti mírového soužití evropských národů. Chceme mír a bojujeme za mír, neboť jsme pro něj mnoho obětovali a známe jeho cenu. Nezapomínáme, že svoboda a samostatnost naší vlasti byla vybojována za velkých obětí českého i slovenského lidu a za nesmírných obětí lidu Sovětského svazu. Chceme a budeme dále upevňovat svobodu a samostatnost naší vlasti. Jsme ochotni rozvíjet spolupráci se všemi zeměmi bez rozdílu jejich politické, hospodářské i sociální struktury na zásadě rovný s rovným při respektování státní svrchovanosti. Tvrdě a neúprosně zúčtujeme s každým, kdo by chtěl narušovat mírové budovatelské úsilí našeho lidu. Celých 10 let po skončení druhé světové války namáhají se znovu váleční štváči mír rozvrátit a vyvolat novou imperialistickou válku. 10 let světový tábor míru v čele se Sovětským svazem účinně jejich plány kříží a podařilo se mu mír uhájit. Věříme, že jej i dále uhájíme a plány válečných štváčů zmaříme. Vděční svému osvoboditeli, věrnému spojenci a neochvějnému zástanci světového míru nezradíme svoji přísahu se Sovětským svazem na věčné časy.